Vážený pane generále, náčelníku generálního štábu armády České republiky, vážené dámy, vážení pánové. Vzhledem k tomu, že toto je má poslední akce ministra v demisi, končícího ministra v demisi obrany České republiky, tak bych se i tímto způsobem s mnohými z vás ráda rozloučila. Je zde mnoho vojáků, se kterými jsme za poslední půl rok strávili mnoho času, mnoho hodin papírování, mnoho hodin vymýšlení, co s našimi vrtulníky, co s našimi radary, co s nákupy modernizaci pandurů, co s našimi tanky, co s BVPčkami. Tady vidíme ukázky komerčních firm. Až se podíváte na ukázky armády České republiky, tak se možná trochu zhrozíte, ale já vás mohu ujistit, že ten plán ministerstva obrany je takový, že opravdu pozemní síly jsou naší prioritou. V loňských letech jsme investovali do vzdušných sil, což budeme pokračovat. Nicméně pro další roky pozemní síly, modernizace BVPček, pandurů a dalších našich vozidel, například chemických vozidel, budou součástí priorit, doufám, že budoucího ministra obrany, určitě s podporou výboru pro obranu parlamentu České republiky. Bahna. Co to jsou bahna? Já jsem tady úplně poprvé za celý svůj život a jsem ráda, že zde mohu být v pozici ministryně obrany a také ten, kdo to částečně platí, včetně úhrady všech těch spolků, kteří toto organizují. Jsem ráda, že zde veřejnost může vidět veškeré ukázky a schopnosti našich vojáků. Chtěla bych vás ujistit, že schopnosti našich vojáků jsou velmi, velmi vysoce hodnoceny všemi generály v rámci NATO, ať už je to mise v Afghánistánu, ať už je to mise v Iráku. Schopnosti našich vojáků jsou takové, na které všichni, kteří zde jsme, a nejen my všichni, bychom měli být hrdí. Já jsem si dnes záměrně nevzala nic oficiálního, protože jsme tady na bahnech a určitě vidíte na mé mikině několik slov. Hodnoty, hrdost, tradice a pod tím mám tričko, kde je ještě svoboda. To jsou hodnoty, které bych ráda, aby všichni vojáci, ale i veřejnost, vy všichni, co zde jste, abyste je nadále vnímali jako ty klíčové. Souvisí to s demokracií, souvisí to s tím, v jakém stavu se nachází bezpečnost našeho světa a hlavně tomu, čemu se musí přizpůsobit Česká republika. Dnes zde uvidíme ukázky z roku 1968, 1918, uvidíme zde ukázky se skoku, pokud bylo lepší počasí, uvidíme zde další ukázky a já bych vám chtěla na závěr popřát jednu jedinou věc. Užijte si to a fanděte naší armádě. A vy, co ještě nevíte, co máte dělat a jste tou mladší generací, vstupte do armády České republiky, protože my vám opravdu máme co nabídnout. A takové ty mediální kauzy, na to kašlete. My tu armádu dáme dohromady. Děkuji všem. Vážená paní ministrně, vážení hosté, vojáci, přátelé, já nebudu dlouho mluvit, protože tu dneska nejsme kvůli projevům, ale jsme tady proto, aby jsme si dnesní den užili. Ale chtěl bych říct jednu pro mě důležitou věc. Jsem rád, že jste se tady dnes sešli v takovém počtu, což je obrovský signál pro armádu, že nám věříte a my vám dneska chceme ukázat, že armáda České republiky je tu pro vás. Na závěr bych poděkoval rád všem, kteří se na bahnech podílejí, všem organizátorům, všem spolkům, všem spřáteleným duším a přeji vám dneska pěkný den a doufám, že nebude pršet. Děkuju. Hodině, to znamená do levé části od domku, a bude na to reagovat. Samotný výsledek stále na té 11. hodině, kdy se snaží podpořit to ve vlastní jednotky u
zbraní ničí a poutají nepřítele, čímž kryjí obstavné skupiny, která se vrátí zleva k našemu objektu, do příštěho ničí zbytky nepřátelských sil, obsazuje ho a dohledává. V tuto chvíli už mají naše jednotky v rukou s ozdravnými látkami. Dále velitel přivolává vozidla k zajištění prostoru. Čímž podporuje vlastní pěchotu nepřítele, která se rozvinuje za nepřátelským BVP. Vidíme výbuch, aby poutal naše vlastnosti a jeho hlavní útok, který vidíme teď, je schopen se dorozumívat pomocí rádiové sítě. Může mít smluvený signál, to znamená signál vizuální, kde nemůže být odposloucháván. To v našem případě je pravděpodobné, že za ozdravnými látkami se ozdravné látky a přihlásila pomocí specialisty do chemického a radiačního průzkumu, které budou samozřejmě informovat přesně o jaké ozdravné látky se jedná. Další jsme napadení. Nepřítel je ještě rozhozen z předchozího návratu našeho letectva a nyní nastupuje hlavní. Ředitelé, který mezi tím se stáhnou zpět a naše jednotky i na levo. Protože velitelka povolala se specialisty družstvo radiačního a chemického průzkumu. Toto vozidlo je určeno k radiačnímu a chemickému pozorování, dozimetrické a chemické a je na spojní s nadřízeným stupněm. Při vjezdu do kontaminovaného prostoru jste viděli, že vozidlo zastavilo. Barevné rozlišení vlastně označuje, o jakou chemickou látku se jedná a v jakém čase byla chemická látka detekována. Chemické družstvo odešle kódovanou zprávu nadřízenému, zapracuje situaci do své mapy a pokud to situace vyžaduje, spustí také akustické a optické prostředky jako varování a pokračuje dál v plnění toho úkolu, což je chemický a radiační průzkum. Nyní vidíme, že chemický průzkumník signalizuje konec chemického nebezpečí, což pro naší pěchotu znamená, že mohou sundat ochranné masky OM 90 neboli plynové masky, což pro ně znamená lepší přehled o bojišti a o prostoru.